počkat. Co je to za exotickou svěží vůni? To je Pink Passion, můj osvěžující deodorant od Fab. Ale už jsou to dva dny, co jsme tě zajeli. Jak je možný, že pořád tak dobře voní? Fab poskytuje ochranu až na 48 hodin. A já teď odcházím. Svěžest, to je Fab.